sněmovně na dnešní konferenci, která se bude zabývat tématem zastoupení žen v politice, a to u příležitosti z tého výročí od prvních voleb v Československu, které se konaly v červnu 1919. Byly to komunální volby do zastupitelstev obcí. Byly to první volby, kdy mohly kandidovat i volit v České republice ženy. A Československo tím patřilo k prvním zemím, které umožnili ženám volit. Cílem téhleté konference je se podívat zpět, jaký kus cesty jsme za těch 100 let ušli, jak jsme na tom v současnosti ve vztahu k zastoupení žen v politice a v jejich podílu v politickém rozhodování. Já jsem moc rád, že tahleta konference se koná zde na půdě Poslanecké sněmovny a že záštitu nad konferencí přijala paní Jana Pastuchová, poslankyně a předsedkyně stále Komise pro rodinu, rovné příležitosti a národnostní menšiny, kterou zde vítám a moc děkuji za tu spoluorganizaci. Vítám zde i předsedu Poslanecké sněmovny, pana Radka Vondráčka, a také moc děkuji za udělení záštity a za umožnění konání té akce právě zde. Vítám zde i paní Helenu Válkovou, předsedkyni petičního výboru, poslankyni a poměrně nedávno také novou zmocněnkyni vlády pro lidská práva. A měl bych zde přivítat i paní Miluši Horskou, místopředsedkyni Senátu, která se moc omlouvá, ale dorazí o pár minut později už na cestě, takže o její úvodní slovo určitě nepřijdeme. A poslední osobou, která vystoupí v tom úvodním panelu s krátkou úvodní řečí, je Petra Sýkorová, mládežnická delegátka do OSN, která se včera účastnila workshopu, na kterém přibližně 30 mladých lidí diskutovali o tom, jak zapojovat mladé lidi, jak zapojovat ženy a dívky do politiky. A Petra nám výstupy toho včerejšího workshopu ve své úvodní řeči shrne. Ještě předtím, než dám prostor pro úvodní slova, tak bych s vámi rád prošel několik základních organizačních a technických záležitostí. Abychom podpořili diskuzi, protože diskuze je to, o co nám půjde především, tak jsme se rozhodli využít Slido, možná to někteří z vás znáte z konferencí. Je to interaktivní rozhraní, která se používá přes internetovou stránku slido.com, kterou všichni vidíte před sebou, do které, když napíšete kód dnešní konference, který zní 2TV100, tak se dostanete na online rozhraní této konference. Prostřednictvím Slido můžete klást potom v diskuzi dotazy. Dobrý den, vítám zde paní místopředsedkyni Senátu Miluši Horskou. Jdete právě včas. A my potom ty vaše dotazy zobrazíme a položíme je v těch jednotlivých blocích těm osobám vůči, kterým budou sledovat. Takže připomínám slido.com a kód je 2TV100. A možná si můžeme podívat, jak to funguje. Zadám si Slido, dávám otázku. A už je tam. Kde bude občerstvení? Skvělá otázka. Občerstvení bude probíhat tamhle na té chodbě, kterou jste sem přicházeli, s tím, že tady v těch saloncích, které jsou po boku téhleté místnosti, je budete moct využít k posezení a k prohlédnutí si výstavy, malé výstavy, která nám právě to 100leté výročí od zavedení volebního práva žen připomene a která se ohlíží za tím, co všechno ženské hnutí v té době dosáhlo. Poslední technická informace se týká mikrofonů. Všichni před sebou máte mikrofony. Ovládání je jednoduché, takže v případě, že nebudete chtít využít tu platformu Slido pro položení dotazů, můžete se samozřejmě v diskuzi přihlásit. Zapnete si mikrofon a položíte otázku v případě, že vás moderující osoba vyzve. Máme zde i tlumočení pro naše zahraniční hosty. Můžete využívat sluchátky, které jsou u každého mikrofonu. Použijete ikonu sluchátka a vyberete si příslušný jazyk. Tak, to už je z těch úvodních informací vše a já teda předávám slovo paní poslankyni Janě Pastuchové. Vážené poslankyně, vážení poslanci, vážení hosté,
Dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní konferenci, která se bude věnovat účasti žen na politickém rozhodování. Tématu rovnosti žen a mužů a podpoře vyššího zastoupení žen v politice se aktivně věnuji, a to nejen jako předsedkyně stálé komise pro rodinu, rovné příležitosti a národnostní menšiny, ale i jako členka vedení hnutí ANO a zastupitelka statutárního města v Jablonci nad Nisou. Jsem moc ráda, je mi velkým potěšením, a že jsem mohla přijmout výzvu od od odboru rovnosti žen a mužů úřady vlády a převzít záštitu a spolupořádat tuto konferenci. Jsem také moc ráda, že záštitu nad konferencí přijal i pan předseda poslanecké sněmovny Radek Vondráček a paní místopředsedkyně senátu paní Miluše Horská a ne jinak než moje milá kolegyně předsedkyně petičního výboru a vládní zmocněnkyně pro lidská práva Helena Válková. Jsme tu proto, že si letos připomínáme 100 let od okamžiku, kdy ženy v Československu mohly přijít k volbám, vyjádřit své politické preference. Dnešní konference na toto výročí navazuje a nabídne nám zamýšlení nad tím, kam jsme se za těch 100 let, kam jsme došli, kam jsme se dostali, kam se to posunulo. Symbolickou záštitu nad konferencí poskytla Františka Plamínková. Přestože se jedná o významnou osobnost českého demokratického a feministického hnutí, povědomí o ní zůstává širší veřejnosti skryto. Přitom právě ona sehrála klíčovou roli při zavedení volebního práva žen. A hlavně díky ní patřilo Československo k prvním zemím světa, ve kterých mohly ženy volit. Životní příběh Františky Plamínkové zachytila spisovatelka paní Eva Uhrová v této knize. A já jsem si ji moc ráda a s velkým zájmem přečetla. Františka Plamínková neusilovala jen o volební právo, ale i o odstranění z dnešního pohledu nesmyslných nespravedlností. Bojovala například o zrušení celibátu pro učitelky, bojovala za dostupnost jeslí, za prosazování žen do státní správy a do diplomacie. Byla to moderní a angažovaná a z mého pohledu velice odvážná žena. Nebála se postavit se ani nacistické totalitě. Ráda bych proto tuto konferenci využila i k uctění jejího odkazu. Proto jsme spolu s úřadem vlády a archivem poslanecké sněmovny připravili malou výstavu o hnutí za volební právo žen a o prvorepublikové demokracii. Jak řekl pan ředitel, tuto výstavu si můžete během přestávky prohlédnout v růžovém salonku. Při hodnocení posledních 100 let se nabízí otázka, co by současnému postavení žen v české společnosti vlastně Františka Plamínková řekla. Určitě by byla potěšena tím, že diskriminace žen ve všech oblastech života je zákonem zakázána. Měla by radost z toho, že ženy zastávají významné funkce, jsou starostkami, poslankyněmi, ministryněmi, soudkyněmi, manažerkami nadnárodních společností, generálkami nebo i ředitelkami nemocnic. Byla by také ráda, že péče o děti a domácnosti neleží výhradně na ženách a že se do ní stále více zapojují muži. Ovšem menší radost by měla z toho, že ženy jsou v nejvyšší politice zastoupeny pouze z 22%. A to v tomto ohledu Česko patří opravdu k nejhorším zemím v Evropské unii. Smutná by byla asi i z toho, že ženy vydělávají v průměru o 21% méně než muži. Rozněvalo by i to, že ženy seniorky jsou kvůli nízkým důchodům ohroženy chudobou 3x častěji než seniori.
Pochopení by neměla ani proto, že stát stále nedokáže zajistit dost míst ve školkách či adekvátní finanční ohodnocení učitelů a učitelek. A zcela jistě by byla naštvaná ze sexistických vyjádření, které někdy zaznívají z úst českých politiků a ústavních činitelů. Za těch 100 let jsme ušli pořádný kus cesty, ale zdaleka nejsme na jejím konci. Formálně se ženy mohou účastnit voleb, kandidovat stejně svobodně jako muži. Ale na praktické úrovni mnohdy čelí překážkám, kterým muži tak často nebo v takové míře čelit nemusí. A právě o těchto překážkách by měla být tato dnešní konference. Jsem moc ráda, že konference spojuje hned několik různých pohledů. V akademickém bloku zazní zkušenosti nejen z Česka, ale i z dalších zemí Evropy. Poté budeme mít možnost vyslechnout zkušenosti konkrétních političek, aktivních na místní i celostátní úrovni. A po obědě proběhne diskuze vedení politických stran o tom, co strany dělají pro vyšší účast žen v politice. Mozaika těchto příspěvků tak bude složena z odborných poznatků, individuálních zkušeností. Věřím, že takto sestavený program nám všem nabídne inspirativní zážitek k zamyšlení nad tím, zda na spravedlivé zastoupení žen v politice nečekáme příliš dlouho. Já vám všem moc děkuji za pozornost a přeji vám příjemně strávený den tady v těch krásných prostorách Poslanecké sněmovny. Tak já moc děkuji paní poslankyni za její úvodní slovo a teď už rovnou předávám slovo panu předsedovi Poslanecké sněmovny Radkovi Vondráčkovi k jeho úvodnímu proslovu. Tak dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já mám v poznámkách napsané krátké úvodní slovo, tak já to určitě dodržím. Je zde spousta povolanějších osob, které mají co říct k tématu. Já jsem rád za tu možnost a příležitost tady krátce promluvit a podpořit tuhle akci. Já jsem vždycky jako nejoblíbenější předmět ve škole měl dějepis, a já si myslím, že se ve škole a vůbec ve společnosti málo učilo a málo se ví o tom, že jsme skutečně byli jedna z prvních zemí, ve které měly ženy možnost volit a že jsme na tuto tradici málo pyšní, že se o tom málo ví. Zrovna nedávno jsem při nějaké příležitosti připomínal, že v době, kdy u nás ještě končily boje druhé světové války na přelomu dubna a května, se konaly vlastně první volby ve Francii, ve kterých mohly volit ženy. I anglické ženy volily až v roce 1921. Teď jsem se nedávno dočetl, že ve Švýcarsku dokonce až v roce 1972. My jsme hrdí na odkaz Československa, naší první republiky a v tomhle kontextu bychom měli být hrdí i na to, jaké postavení nebo aspoň jaké, na jakých ideích k postavení žen byla ta první republika postavena. Určitě to byla zásluha mnoha osobností, já bych chtěl připomenout třeba i Charlotte Masarykovou a Alici Masarykovou. Charlotte určitě ovlivnila svého manžela, byla velmi aktivní už v klubu amerických dam ve Vídni, byla velice aktivní potom i v Praze, v ženských hnutích. Mám hrozně rád historku o Alici Masarykové, která v době, kdy to bylo skutečně velmi těžké, nastoupila na lékařskou fakultu, úspěšně zde 2 roky studovala a když správně a úspěšně vysvětlila na hodině vznik solných roztoků panu profesorovi, ten poznamenal, že jistě jí k tomu výkonu pomohla její znalost z kuchyně, načež Alice Masaryková ukončila studium lékařské fakulty a šla studovat fakultu filozofickou a stala se prvním doktorantem historie ve své době. Byla to velmi silná osobnost a vlastně plnila i roli první dámy 17 let po boku svého otce Tomáše Garrigua Masaryka. Já považuji za
považuji ženskou roli v politice za stěžejní, za mimořádně důležitou. Ženy nemají tu vlastnost, že si měří vzájemně ego, když vystupují v poslanecké sněmovně. A myslím si, že ten ženský prvek je důležitý v životě společnosti a budu se o ně vždycky zasazovat. Trochu samozřejmě zazněla kritika oprávněná, že procenta žen v politice nejsou na té úrovni, jaké bychom si přáli. Já osobně musím říct, mám zkušenost, už jsem tvořil několik kandidátek v komunálních volbách a v jiných volbách v rámci našeho hnutí a je to nesmírně obtížné, že to řeknu, ukecat ženy, aby šly na kandidátku, aby se zapojili do politického života. Mají, někdy to říkám trošku s nadsázkou, protože mají víc rozumu a že se jim nechce zapojovat, protože to samozřejmě taky někdy nemají tak jednoduché jako muži. Nemluvím jenom o rodinném životě, mluvím i o přístupu jejich okolí. Já vám přeji úspěšnou konferenci. Já doufám, že pomůže tomu, abychom si připomněli, jaké tradice tady v Čechách máme a že na ty tradice navážeme a že třeba ještě v tomhle volebním období se podaří v této věci například v zmíněných platových podmínkách, že se podaří nějaký úspěch. Takže ještě jednou úspěšnou konferenci a hezký den tady u nás v Poslanecké sněmovně. Tak já moc děkuji také panu místopředsedovi Poslanecké sněmovny a předávám slovo nyní místopředsedkyni Senátu, paní Miluše Horské. Tak ještě jednou dobré dopoledne ode mě a ještě jednou se omlouvám a nechci říct, byl by to asi nefér vtip, že to zavinil muž, že jsem tady pozdě. Vážený pane předsedo, milé dámy, poslankyně, dámy a pánové, vidím, že si tady užijeme spíš takovou zase dívčí partu s tímto vážným tématem, vidíte, ale my jsme tak trošku zvyklí. Mě pan předseda inspiroval v tom, že skutečně to naše volební ženské právo u nás doma je velmi opravdu staré, řekněme 100 let, a je to možná trošku paradox té doby, když tam, kde, nebo v zemích, kde to volební právo přišlo daleko později, že ty výdobytky pro ty ženy jsou dneska třeba z našeho pohledu té mladé, moderní, zaměstnané ženy docela větší. A o tom asi bude i ta naše konference a ten paradox možná na úvod zakončím tím, že v jednom švýcarském kantonu mají ženy volební právo až z 70. let, protože do té doby muži volili tím, že pozvedli meč. Kde jsou Švýcaři, kde jsme my, je to jenom otázka tady do pléna na zamyšlení. Já teda jakožto žena v politice a vlastně v té nejvyšší jsem dlouho sama a není to jednoduché, tak jsem si takové zamyšlení pro vás trošičku, byť je to na úvod, připravila a taky doufám, že se vejdu do časového limitu. Víte, dámy a pánové, já vám můžu říci, že z té mé pozice politické, že už jsem toho zažila opravdu hodně na adresu žen političek, že nemysleme si, že ty poznámky, řekněme, nepřívětivé, nezaslechneme jenom v hospodách té nižší cenové kategorie, ale i mezi pány politiky. Na nás ženy političky a neberou si tak úplně servítky, takže ty stereotypy, které zažíváme, tak je zažíváme na všech frontách. Ono to opravdu není úplně jednoduché na různých schůzkách a debatách být sama žena, skutečně sama. Teď jsem jedinou ženou v rámci šestičlenného vedení horní komory a v dolní komoře, pane předsedo, nemáte ve vedení žádnou ženu. Promiňte, ale je to tak. Víte, já znám v politice hodně mužů i žen, nebo několik žen, abych byla konkrétní, kteří se vysmívají kvótám. Nejčastěji slýcháme, že ty ženy, které chtějí, jak přeci se
se mají do politiky dostat, že mají ty dveře otevřené a nikdo jim v tom nebrání. To je jistě pravda. Ale myslím si, že to není ten přístup, který nám doposud ty ženy do politiky přivedl, aspoň do té nejvyšší. Ta lokální politika je trošku o něčem jiném a je i těm ženám zřejmě bližší. Realitou je totiž to, že být ženou a být mužem v politice je prostě něco jiného. Naše životní dráhy, životní zkušenosti se často liší. V různých životních etapách řešíme jiné problémy, máme jiné potřeby a jiné priority, které formují naše pohledy na svět. Potřebujeme oba tyto přístupy a potřebujeme se vymanit z té představy, že politika je chlapské řemeslo. Není tomu tak, dámy a pánové. Dostat více žen do politiky je komplexním problémem, který souvisí obecně s postavením žen ve společnosti, včetně nadále často striktně rozdílných přístupů k ženám a mužům na pracovním trhu, v rozdílech ve výdělcích, jejich absenci v rozhodovacích pozicích, platností různých stereotypů a tak dále. A musíme o tom mluvit. Do doby, pokud nebude výchozí pole rovné pro všechny. Vězte prosím, že nejvyspělejší země jsou právě ty, které mají vysoké podíly žen v politice. Není to určujícím kritériem, ale je to jeden z významných znaků kvalitních a stabilních demokracií. Nejnovější příklad nabízí Finsko, kde před pár lety vznikla vláda, v níž zasedne 11 ministryň z celkového počtu 19 ministerských pozic. V těchto zemích se žije velmi spokojeně a mají zde nejvyšší kvalitu života. A myslím si, že zhlížíme pořád po očku i k jejich školství. Takže ono to má ty propojky. Já jsem zažila již několik debat o tom, jak aktivně podporovat vstup žen do politiky. Dlouhodobě sleduji různé rezortní návrhy a opatření, která se týkají rovnosti žen a mužů. Podporuji kampaně, jako například To je rovnost, nebo Boj proti domácímu násilí na ženách. Mlčení bolí. Jistě jste se i mnozí zapojili. Jsem veřejnou zastánkyní kvót, alespoň na dočasnou dobu, abychom překonali viditelnou a slyšitelnou bariéru, díky níž ženy z různých důvodů nechtějí vstupovat do politiky. Byla bych v této souvislosti ráda za dvě věci. Za prvé, abychom je zavedli, protože by politiku otevřeli, a za druhé, aby jich po několika letech již nebylo zapotřebí a mohly být zrušeny. Tak tomu bylo například i ve Skandinávii. Žijeme ve stále složitější době, kdy nám staré rozšířené stereotypy již nemohou fungovat. Je třeba slaďovat pracovní, soukromý a rodinný život. To ale neděláme a naopak patříme k zemím s dosud nejnižší nabídkou částečných pracovních úvazků. Nezvládáme uspokojovat kapacitu například v předškolních zařízeních. Jsou to pořád tisíce dětí, pro které nemáme hlavně ve velkých městech školky. A postihuje to nejvíce jejich matky, které jsou primárními pečovatelkami. Potíže máme i s kvalitou služeb poskytujících péči o seniory a další závislé osoby. Naše sendvičová generace na to ale hrozně, promiňte mi ten výraz, dojede. Opět to budou hlavně ženy, kdo tím budou postiženy nejvíce. Dnešní konferenci proto vítám. Ještě více uvítám, pokud z ní vzniknou výstupy, které napomohou k tomu, aby se politika více otevřela ženám. Vůbec to totiž není o tom, že by ženy měly mít menší zájem o politiku, že by do ní nechtěly vstupovat a tak dále. Toto byly stereotypy, které překonaly nebo byly překonány už nakonec před stolety i našimi předky, vidíte, kdy ženám udělili volební právo. Pokročme tedy i my k dalším bořením různých mýtů a bariér ve formulaci funkčních opatření a posilování rovnosti šancí. To nám tady pan předseda tak trošku slíbil. Žijeme v 21. století, kam předpotopní představy prostě už nepatří. Děkuji za pozornost a za pozvání, je mi velkou ctí. Tak děkuji.
Děkuji, paní místopředsedkyni. Já za úřad vlády můžu také slíbit, že ty výstupy dnešní konference se pokusíme přetavit v nějaká vládní opatření, případně vládní politiky, v případě, že nám je potom paní zmocněnkyně Válková schválí. Čímž rovnou přecházím k jejímu úvodnímu slovu a ještě jednou ji tady vítám. Paní poslankyně Válková, kromě toho, že je předsedkyní petičního výboru, tak jak jsem říkal, tak je nově také zmocněnkyní vlády pro lidská práva a předávám jí slovo k jejímu úvodnímu proslovu. Děkuji, pane řediteli. Milé kolegyně, milí kolegové, dámy, pánové, vzácní hosté. Já si toho nesmírně považuji, že tady můžu promluvit nejenom jako poslankyně, ale i jako zmocněnkyně vlády pro lidská práva, to z jednoho, minimálně z jednoho důvodu. Právě proto, že jde v tom našem případě, to znamená v případě emancipace, politické emancipace žen, o jedno ze základních práv, tak je to velmi dobrá příležitost, jak tady demonstrovat jednu z priorit, kterou by ráda tedy v té své nové funkci zmocněnkyně vlády podporovala. A možná, že některé z vás i překvapím, kteří sledovali moji politickou kariéru, i určitou změnou mého nastavení ve vztahu k jedné konkrétní otázce. Jde o otázku kvót, které tady zmínila paní místopředsedkyně Horská, kde já jako ministryně spravedlnosti, a teď si dovolím první takovou malou poznámku, možná malinko ironickou. My ženy máme jednu obrovskou výhodu oproti mužům. Já tam mám na psacím stolku takové heslo. Je málo sebevědomá žena, která se snaží v závorce pouze vyrovnat mužům. A my máme jednu takovou vlastnost, kterou v té politice můžeme využít. My nám nedělá problém, to jsem viděla u řady svých kolegyň, přiznat, že jsme se mýlili. Nebo říci, aha, teď už víme, proč třeba v Skandinávii zavedli kvóty. Já jsem byla jako ministryně spravedlnosti jednou z těch žen, která řekla jasně, ne, kvóty ne. Kde bychom ty ženy vzali, nemůžeme je nutit, je to diskriminace mužů. V průběhu doby, když jsem sledovala, to bylo na začátku mé politické kariéry, co se dělo, jakým způsobem si nás takzvaně muži mazali na chleba, když šlo o politické funkce a jak nás žádali, abychom jim pomohli, když šlo o konkrétní pracovní úkoly, které nebyly vidět, ale jejich výsledky bylo třeba prezentovat. Tak jsem si řekla ne. Stejně jako to udělali ve Skandinávii, kde před asi 14 dny jsme byli v Norsku na návštěvě, pravda věznic, ale při té příležitosti jsme navštívili i parlament a kde nám říkali, kde mají přes 40% zastoupení žen a kde nám říkali, nebojte se toho. Zlomíte tím vlastně takový ten předsudek, že ženy se nemůžou v té politice uplatnit v těch vrcholových funkcích tak jako muži, protože na to prostě nemají. A ne intelektově, časově, svou orientací, zkušeností, a všechny tyto zástupné problémy. Ty kvóty pomůžou akcelerovat ty z nich, které váhají, protože si to přinejmenším vyzkouší. A pak už je nebudete potřebovat. Takže paní místopředsedkyně, já se k vám přidávám k velkému možná překvapení. A nejsme domluvený, ale já jsem to měla v tom svém projevu a vy jste mě pomohla. Vy jste mě pomohla, jenže já jsem na rozdíl od vás teď před celým plénem přiznala, že jsem se v tomto směru mýlela. Myslím si, že v České republice to v uvozovkách po dobrém nepůjde. Takže jako vládní zmocněnkyně pro lidská práva bych docela ráda i v této oblasti odvážně, a uvidíte, jak se stanou terčem jistě mediálních útoků také, obzvlášť ze strany jistého politického spektra, se pokusila změnit přístupy a postoje vůči kvótám. A budu velmi otevřená a budu říkat, raději bychom to dělali bez kvót, ale tu šanci nemáme. Ale abychom jenom tady neplakali a nerada bych vydávala ženy za chudinky. Když se tady porozhlédu po sále a také jsem měla možnost diskutovat s ženami, které se mě ptaly, jaké je to být v politice, tak jsem říkala, no já jsem k tomu přišla tentokrát je opravdu vlastně v minulosti jako slepa houslím v tom smyslu, že jsem přes odbornost se dostala do politiky. Či ne naopak, že viděla politickou kariéru a v rámci té politické kariéry i rozvíjela svoji profesi, ale bylo to tak, že jako právnička
i jako pedagožka, protože každý pedagog, nejen Plamínková, ale myslím si, že všechny pedagožky, já jsem z takové staré učitelské rodiny, mají tu výhodu, že rádi ostatní poučují. Takže samozřejmě to byl určitý předpoklad pro můj vstup do politiky, ale hlavně tedy ta právnická profese, protože, jak víte, v hnutí ANO, mám to prozradit, Radku, jsme tam dva, že? Tři jsme ze 78 poslanců jako s magisterským právnickým vzděláním. To je opravdu hodně málo. Takže pak by se dalo říct, se přimouří i oko nad tím, že jde o ženu. V hnutí ANO, teď mi dovolte jenom jednu poznámku politickou, já si to nechám na odpoledne, máme jednu velkou výhodu, že v tomto ohledu se nerozlišuje, jestli jde o muže nebo ženu. Myslím si, že kdyby šlo jenom o nás, tak rozhodně tam tu místo předsedkyni jednu máme. Ale popustili jsme to jedno místo předsedy v rámci hledání kompromisu. Ale já se vrátím, protože ty obecné filozofické, politické úvody zde zazněly, ještě k dvěma konkrétním poznámkám, kterými bych ráda se pokusila tuto konferenci, řekněme, otevřít, nebo přinejmenším zaměřit, abychom nezapomněli, že máme zde, a tady tu generaci, myslím, docela dobře věkově reprezentuji, nejenom aktivní mladé ženy, které jsou samozřejmě naší budoucností, političky, které to třeba ještě o sobě ani moc neví, a které jednou doufám, právě díky těm vlastnostem, které ženy oproti mužům mají, sklon ke kompromisům, jistá snaha vyvarovat se chyb, antipatie nebo nechuť jít do přímých drsných konfliktů, kde na konci toho konfliktu leží poražený, pokud možno ještě pošlapaný protivník, poplivaný protivník, a nad ním se kasá ten, který jako zvítězil. Tohle my opravdu nemáme rádi, až na výjimky, a to ani není typicky ženské. My můžeme používat toho, co umíme, protože ta naše funkce ženy jako někoho, kdo musí udržovat i rodinu v nějakém minimálním existenčním stavu, aby přežila v těch nejhorších dobách, tak musíme mít zájem i v té politice o to, aby někam konflikty směřovaly, aby se vždycky našlo konstruktivní řešení, aby spíše šlo o mediaci než o likvidaci soupeře. Takže si myslím, že opravdu v české politice nás jako političek je málo a chybíme. Podívejte se jenom na záznamy ze sněmovny. Pusťte si slovní souboje našich kolegů, například pana premiéra a pana Kalouska. Podívejte se na, a to říkám umyslně a politicky teď trošku, podívejte se, jakým způsobem se často muži častují v médiích, i v televizi, jaký dávají příklad. To, co mám ráda u mužů a co obdivuji a co každá politika potřebuje, abych tady jenom je nekritizovala, to je takový ta schopnost nadhledu, odvahy, i to, že jdou někdy v těch krajních případech do konfliktů, které můžou smést politicky, osobně, profesně, čemuž my moc neinklinujeme. Řada z nás potom couvne, jako žen, političek. Ale my potřebujeme ty naše vlastnosti právě na vyrovnání. V České republice převažuje dominantní, až někdy predátorský styl politického vládnutí a myslím si, že v 21. století bychom si zasloužili kultivovanější politickou kulturu a troufnu si říct, že tu můžeme přinést jenom my ženy. A z hlediska věku, tak nezapomeňte na nás, milé mladé kolegyně. Myslím na ty, které jsou, já neřeknu staršího věku, ale já řeknu trošku eufemisticky zralejšího věku, matričně. Já tomu říkám 55+, a řada mých kolegyň říká, ale ne, tak říkej 60+. Jak se vyvíjí společnost, tak samozřejmě ženy, kterým je 55, si připadají jako ty, kterým před 20 lety bylo 40. Takže řekněme 55, 60+.
my už máme ten čas. My už jsme svoji funkci matky, někdy i manželky splnili. A chceme ještě pomoci vám, mladším političkám. Takže já bych ukončila svůj vstup tím, že bychom měli mezigeneračně jako ženy spojit svoje síly. Mladé ženy, do těch 55, minimálně, ženy zralé, od těch 55 a 60, a kultivovat politickou scénu v České republice, možná i za použití kvót ze začátku. Já tedy budu takto vystupovat, nedělám si velké šanci, že uspěju, ale v každém případě bychom se o to minimálně měli pokusit a já beru tuto konferenci jako optimální vstup do, řekněme, akcí za větší emancipaci žen v politice v České republice. Děkuji vám za pozornost. Já moc děkuji paní poslankyně a paní zmocněnkyně za její úvodní slovo a ten mezigenerační spolupráci si rovnou můžeme vyzkoušet, protože předávám slovo mládežnické delegace při OSN Petře Sýkorové, která nám shrne výstupy toho včerejšího workshopu o zapojování mladých lidí a mladých žen do politiky. Dejte nám prostor. Buďte nám dobrými vzory. Hezký den, dámy a pánové. Ano, i toto jsou požadavky, které mají mladí lidé po aktuální politické reprezentaci. Já jsem ve funkci mladé delegátky měla tu příležitost přes jeden rok hájit a reprezentovat zájmy mladých Čechů a Češek v Organizaci spojených národů a dnes bych vám ráda prezentovala názor a postoj právě mladých lidí ve vztahu k tématu nerovného zastoupení v politice. Jak již bylo zmíněno, ve včerejších podvečerních hodinách proběhla zahřívací akce k dnešní konferenci, která se zaměřovala na mladé lidi a byla nazvána Není čas ztrácet čas. Na této akci se shromáždilo více než 30 mladých lidí, kteří debatovali o tom, co pro ně politika znamená, jakou hraje roli v jejich životech, jak ji udělat atraktivnější a jak se do ní zapojit. Výsledkem této akce je set doporučení, které jsou adresovány právě aktuální politické reprezentaci. Tato doporučení můžete najít jednak v papírové formě před vámi a jednak bych je ve stručnosti ráda shrnula. Těch doporučení je tedy 6. Za prvé, dejte nám prostor. My jako mladí lidé se necítíme dostatečně zastoupeni v politice a to není správně. Zapojte nás, poslouchejte nás a jednoduše nám dejte šanci ukázat to, co v nás je. Za druhé, připravte nás na to. Myslíme si, že v českém vzdělávacím systému není kladen dostatečný důraz na občanskou nebo politickou výchovu. Usnadněte nám pochopení toho, že politika je i pro nás důležitá a že velmi prakticky ovlivňuje náš každodenní život. Za třetí, řešte témata, která nás pálí, protože jsme to právě my, mladí lidé, kteří budou muset většinu života žít s následky dnešních rozhodnutí. Proto se věnujte tématům, která jsou důležitá i pro nás, zejména pak tedy ochrana životního prostředí, vzdělávání, ale také sociální témata typu dostupnost bydlení nebo spravedlivé odměňování. Za čtvrté, buďte nám dobrými vzory. My se od vás chceme učit a chceme mít ke komu vzhlížet. Budujte tak kvalitní a morální politickou kulturu, která bude mladé lidi inspirovat k tomu, aby se sami v politice aktivně angažovali. Za páté, neztrácejte čas. Svět je rychlý a stále rychlejší a politika je pomalá. Neztrácejme čas malichernostmi a soustřeďme se právě teď na to, co je důležité a co ovlivní právě naši budoucnost. A v neposlední řadě, nenechte ženy čekat dalších 100 let. Ani po 100 letech existence volebního práva pro ženy stále nemáme rovné zastoupení v politice. Zapojte ženy, otevřete jim politiku, přijměte podpůrná opatření pro to, aby se tam měly dobře a dělejte politiku postavenou na základních principech zastupitelské demokracie. Já chci tímto poděkovat za příležitost vyjádřit názor a za snahu navázat s námi dialog. Za sebe pak všem přeji příjemnou konferenci a hezký zbytek dne. Děkuji za pozvání.
Petra Sýkorová těmi doporučeními uzavřela ten první úvodní a vstupní blok. Nyní bychom přešli plynule k druhé části a já už tady vítám svoji kolegyni Lenku Greenbergovou, která vás touhletou druhou částí provede. Budu rád, pokud ti zástupci a zástupkyně, kteří nás tady přivítali úvodními slovy, tady zůstanou, pokud můžou, pokud mají jiný prostor, jiné povinnosti, určitě to pochopíme a moc děkujeme ještě jednou za záštitu a za to přivítání. Dobře, to tomu určitě rozumíme a budeme rádi, když se potom za námi vrátíte na tu další část toho programu. Tak já už předávám slovo Lence Greenbergové a také vám přeji za sebe, abyste si užili zbytek konference.